Grind I Trot, vítám vás u 12. dílu kampaně z Dawn of War 3. Dneska nás čeká 14. mise, minimálně. Pokud by byla nějaká krátká, tak si dáme i kousek 15. Ale já to tady nebudu zbytečně okecávat a jdeme rovnou na briefing, abychom se dozvěděli, co tady po nás chcou. To bude Gabriel. To je všechno? Tak jo. OK, máme Angelose, to je jasné. Potom máme tady, imperiální rytíř Solaria. OK. A tady si dáme Terminátory, ale které? Ctnostný Dreadnought, útoční Terminátoři, hele, dáme si ty normální Terminátory. Mně se strašně líbí, jak nám bufujou naše těžké skvadry s kulomety. To je hodně dobré, že se nemusí rozkládat. A teďko ještě nějaké pěkné bufy? Můžeme si... Jasně, můžeme si je vykládat rychlejc, tady máme, že standarda, aha, bonusové škody. Uzdravují jednotky, jo, to si dáme 100%, to uzdravování jednotek je super. Spojenecká vozidla, bez toho se obejdu, já ty tanky stejně moc... Já ty tanky stejně moc nepoužívám. Větší dostřel, to úplně nechceš. Zpomale pěchotu. Rychlejší mimo boj. Asi tady naházíme ty pasivní bonusy na prostě naše turetky. Vylepšíme si ještě tohlensto a dáme si, že můžeme rychleji získávat posily. To si myslím, že by mělo fungovat celkem pěkně. Já tam nemám vyloženě žádné vylepšení pro mariňáky, které by se mi líbilo. Nebo které bych aspoň věděl, co znamená. To možná bude takový jako větší problém. Ale to nevadí, to vůbec nevadí. Ve společnosti přátel, údajně mrtvý Gabriel, přežil Inquisitorovo podle orbitální bombardování. Neúprostně se prosekává řadami Eldaru až k chrámu kopí. Jasně, predat anihátoru protitankovi a destruktor protipěchotní, jasně. Ale Gabe, zdá se mi to, nebo jsi naštvaný, počkej. Koukej to tady zmátit. Tak jo, takže zase začínáme. Zase začínáme jenom s Gabem, ok. Tady tyhle já nezmátím, nebo co? Kruci. Nice. Normálně rozmaň na kašičku. Počkej,
Pojď sem, za chvilku máme točit kladivo, takže já chci být tady. A švihnout obě ty jednotky. Jestli ke mně znova dostanou benší, tak zmlátíme tady tohlensto. Vylečíme se a můžeme skakat. Hop. Eldaři zatracení. Pomalu se mi to nabíjí všecko. Ale. Trošku přesílovka, ne? To byla jako trošku přesílovka. Ou, pře? Posily. Imperiální rytíř. Dobře, to jsme vymlátili docela pěkně. Tohle to dělá něco podobného. Mohli jsme zkusit nejdřív ten Gatling. Hele, posily. Nice. Tak jo. Tak jo, takže pobereme tady tohle. Ty mi prosím tě udělej věžičku, ať mám aspoň nějakou ochranu. Wow. Jako, zdá se mi to, nebo máme nějak podezřele moc techniky? Druhé brány. Dobře. Zinus. Normálně zmaťte, protože tohle je drsné docela. Tak, tady máme něco dalšího na obsazení, další bránu. A já se obávám, že si pár jednotek budu muset nechat na obranu. Tak, prověřte signály krvavých havranů. OK, jdeme pro posily. Tak, pojď tady. Pojďte sem. Máme ještě mariňáky jedny, takže pojďte tady. Zmlátíme, nevím co to je, ale nelíbí se mi to. Tak, makej. Postav mi věžičku. Chce to strašnou spoustu věcí. Nice. To je docela v klidu, akorát na mě je ta mapa nějaká moc velká. Budeme muset stavit nějaké věcičky, ale to je v pohodě. Nakonec. Tak, půjdeme sem.
Vy mi hoši pozbírejte tady tohle z toho, protože to jsou suroviny navíc, jo? O jaké západní brány zase? Tak, můžeme ty, můžeme... To není ono, to není to, co chci. Já chci... Kasárna, ne, tohle chci, na těžké boltry. Sieging our stronghold, kde je, jako? Hošku, nedělej si ze mě srandu. Jo. Počkej. Aha. Tady nám to jakože padlo. Budeme se vylečit, trošku tady konsolidujeme obranu. Protože někteří taktičtí maniňáci jsou docela dost mrtví, jako mi přijde. Uděláme si další... Wow. No nic, vy pojďte sem, protože budete tady bránit. A náš opravář teda postaví, nepostaví nic, protože na to jde basuroviny! Okay. Já vás hodím až na trošku víc dozadu. Aby když tak případné jednotky na blízko, tak naběhli nejdřív na vás. Tak, jdeme tudy teda. Jo? Chápu. Vylepšování žádné. A ještě potřebuju... Já potřebuju vylepšovačku. To znamená tohlensto. Tohlensto, pojď sem. 6 bodů, abychom mohli... Jo, tady se tady neprojdeme. Musíme tady. Tak. Pevnost musí přežít. No dobrá, no, jako my to zvládneme nějak. Tady kajtovat, možná. Tady to zvládneme obsadit. Jú, těch jde docela dost tady teďko. Možná by to chtělo posily. Aha. Dobrý, ale tady tyhle si nezmlátíme, já potřebuju tactical, jsou nějací drazí. Ti jsou nějací drazí, kucí. Já vím, že bijou náš stronghold, ale hele v klidu. Jej se. Už to tady rozložili tak, že tam na ně se dostanem. Parádička. Prosím vás, zaberte tohle. Ty pojď sem. Doufám, že půjdeš nějakou rozumnou cestou. Abychom si tam postavili něco dalšího. Já si tady musím udělat nějakou drobnou obranu asi. Tohle ta parta je v pohodě, ale potřebujeme prostě nějakou obranu, no. Potřebujeme prostě nějakou obranu. Aspoň základní, abychom byli schopni se tady... my můžeme ty dropy vlastně posilovat, tak ty cajk. My si můžeme nadspát a do dropů klidně si narvat... Že bychom si dali... dáme si dreadnota do dropu. Proč ne? Dreadnot je super. Tak. Akorát Gabe je nějaký trošku rozbitý, no. Jo. Aha, vy nemůžete střílet tady odsaď. To je nemilé. Ale fuj. Oni na mě hodili granát. Dobře. Já si nechám v dropech nějaké jednotky a když bude pruser, tak to tam nacpem. Dostavěj to, prosím tě. My tím pádem budeme moct tady doplňovat. Budeme moc doplňovat, ale musíš to jako rychle udělat. Víš co? Tak.
Jo, můžeme doplňovat, super, můžeme doplňovat jednotky. Ty mi prosím tě dívy lepší Stronghold, já bych ho nejradši přesunul, tady to je docela nebezpečné, ten Stronghold mít takhle tak blbě, ale to nevadí. Máme Dreadnota, v případě nouze ho nasadíme a rozsekáme to. Necháme to takhle, mně se tady nějaké jednotky vylepší. Tady můžeme potom vzít a povylepšovat plasma gany. Až na to budeme mít suroviny, což momentálně nemáme. Pasivní. Bude v případě přehrátí způsobovat větší škody, OK. Tactical Marine, tak, ty jsi tady, zpátky, super. Super, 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 máme toho Dreadnota. Tohle je jako dobré. My jsme schopni takhle tak generovat nějaké věcičky. Druhé brány, wow. No nic, jdem teda. Jdem. Oni to tady postavili znova? Dobrý, akorát nám pochcípali jednotky na blízko. Já si nestínu tu první bránu zavřít, no. Ale můžeme vylepšovat, co to jde. Nemůžeme, potřebujeme vylepšit Stronghold. Tak. Ono by asi možná bylo lepší vzít jenom ty, no. Ten je strašně pomalej, jakože fakt strašně pomalej, hele. Zkuste jí tady tohle zabrat, kucí. A my je tady zkusíme nalákat. Jo, ta parta vyběhla na nás, takže... Gabe, pojď dopředu. Ty kráso. Ale ne, zničili mi tank. Dobré, brána down není ještě. Nebo je? Není. Myší. Zase je orbitální bombardování. OK. To se zase nějak ovládá, ne? Jako... To se zase nějak ovládá. Dobrý. Tohle chcíplo. Teď jenom abychom nechcípli my, protože... Podle mě nám to tady dává podezřelé množství surovin, jakože jo. Docela. Aha, jo. Dobré, ovládá se to a já jsem to nějak jako zase prokaučoval, to se stává. To se stává. To se stává, no. Je po nás zde tato partička. OK, já tady musím dropnout toho Dreadnota, protože jinak jsme v háji, jinak jako tady neuděláme nic. Jo, potřebujeme to tady vymyslet. Tohle zmlaďte. Vy pojďte sem. Poberte mi suroviny. Jo,
Gabe je skoro down. Gabe je skoro down. Dobře, Gabe je down. To jsme trošku úplně jako nevychytali. Tato jednotka je pomalá hodně. Ten Imperial Knight, nevím, já nemám rád úplně takhle nemobilní věci, protože ta palebná síla je brutální, o tom se nehádám. Ta palebná síla je jako fakt masakr. Ale... jako nevím no úplně. Tak. Musíme to zabrat. Můžeme si tam dát i servitora? Hele, nemůžem. To je docela blbé. Chypněte Zinous. Tak, Tacticals. Neříkej mi, že mi umřel ten můj. Jo, vypadá to, že mi umřel chlapec, šikovna. To je velice milé od něho, co? Já si taky myslím. Tak dobře, uděláme si dva. Máme dost surovin, takže tady tohle povylepšujeme. Zabereme další. Ty suroviny musíme jako točit. Já jsem se teď chvilku kochal bitvou. Což jako není úplně dobré, jo, protože teďko... teďko já to tady potřebuju zabrat. Jo, tuhle bránu musíme taky zmasit. Chceme se povylečovat. Gabe se vrátil, parada. Můžeme i terminátoři, takže máme další jednotku. Nemám toho kaplana, který to celé bufuje, je škoda. Tak, ty jsi tady, takže pojď tady něco vymyslet. Vylepšování máme, tohle to máme, tady tohle to vymýšlíme. A jo. Udělej nám další ty. Tak, pojď sem. Na tohle to si dáme vylepšování. A vyřešíš nám Knighta. Můžeme si dát s laserovým kanonem, protože naši terminátoři by měli způsobovat, že jo, oni nám odkryjou tu druhou bránu, takže hádám budou víc útočit. Ale to je relativně zase taky cajk, takže my si s tím poradíme nějak. Já tady udělám ještě nějakou obranu někde. Děláme si taktické mariňáky. Dáme jim třeba plamenomet, jeden aspoň. Je otázka, odkud na nás budou jako chodit, no. Surovin máme hromadu, tady tu přední lineu dokážeme zasobovat dropama. Tady to celé polečíme, vylepšíme si suroviny. Jo, to půjde. Akorát, že nám Akorát, že nám zprovozní druhou bránu, to znamená, předpokládám, že budou víc útočit? Ne, oni budou útočit stejně jako teď, možná? Doufám, že nám to nefailne, to by bylo velice nemilé, jakože. Prosím tě, vyleč nám tohle z toho. Vy se tady doplňte do fullu u té stanice. Protože můžete, kucí. Tak. Ha! Jak jsem si říkal, že mám hodně surovin, jo? Tak ty suroviny nám právě došly. Ale nevadí. Dropneme tady nějakou palebnou podporu. Tady máme Tactical Marines, takže jim vylepšíme plamenomety, aby to tady krajeli zblízka. Takže jim dáme tohle z toho. Oni budou tady bránit tuhle věžičku.
Lečte nám to, tady si můžeme dát něco dalšího, ale zatím jako ne úplně. Jo. Plamenomet maj, parada. Takže tady by, teoreticky bychom to tady měli udržet nějak rozumně, jo. Když tak povoláme ještě posily. Tady máme vás, tebe dáme trošku dozadu, ať nám jako zase nechcípneš. To je docela nemilé, tady to umírání, tak to. Počkej, já jsem si vzal něco jiného? Jo, já jsem si vzal něco, co jsem nechtěl. No to nevadí. To nevadí. Znamená, tohle je kontrol jednička. S tím, že... Ty ne, jo. Já vím, že aktivovali druhou bránu, no co s tím mám jako dělat, no. Prostě s tím aktivovali, víš co. Tak ty počkej, tady budeš to bránit. Vždycky nám to... Jo, jasně, jasně, jasně. Ne, nám tady umřou, protože jsem blbec. Oh, to je která parta? To je tady tato parta, takže já jsem jedny zastavil a ty druhé ne, no, parada. To je paráda. Tak to. Máme. No, máme tu, máme. Máme se dobře. Máme solar flare. Tomhle z tomu se říká... No, tomhle z tomu se říká palebná síla. Jakože bylo by super, hoší, kdybyste, když dokážete mlátit na blízko, jo, naběhli tady na tyhle z ty chlapíky. Si dám ještě asi jednoho dreadnota, já mám rád. Tak, wow, granát, ok. Nevadí, je to padlo úplně strašně rychle. Tak, jdeme zabrat tady tuhle věžičku. Ještě jednoho dreadnota, dreadnotu není nikdy dost. Jo, my tady máme ještě totiž tady další jako partičku terminátorů. Tady máme ještě další partičku terminátorů, takže vy to tady budete, můžete pokryt. Dobře, dreadnought down. Hrdina kapituly padl ve svém posledním boji. Co to tady zase teleportovalo, kruci? Ale, ale, tady je avatar. Dobci. Tak, chce to... Tak, nemám, my tady jako docela straglujeme v boji zblízka, takže bychom potřebovali... Božku, ty musíš zdrhnout, protože dostáváš přes držku. Kde je ten dreadnought? On tam totiž to dokáže... Blbý avatar. Tady? Tak. A ten zas umřel. Ach jo. No a naše hlavní palebná podpora se tady fláká, takže... Dává to i friendly damage? Vypadá to, že ne. Tak, masakrujte tohle, prosím. Gabriel bude down, já si dám vylepšovat vozidla. Tak, ty mi tady pojď zatím. Ne, že nás tady ale zůstalo jako hodně, co? Ale to nevadí, já si tady hodím další dropy. Já si tady hodím další dropy, máme dreadnoughty, máme tady tohle. Cajk. A uděláme si... Kde seš?
Proč nejsiš tady? Proč nejsiš tady a neděláš mi věžičku? Tak, hoši, tady to obsaďte. Vy jste docela rychlá partička a já si tady udělám nějaké další ty zásoby. Udělám si nějaké nové jednotky. Udělám si tohle, tohle. Uděláme si... Uděláme si nějaké tady obyčejné tactical, chtělo by to tady tohle, ale nemám na to suroviny zase klasicky. Můžeme zebrat, já mám strašně hodně energie, nemám tady toto, okej. Okay. Teď je otázka, jestli oni na nás budou, a tady jsou suroviny, pojďte to sebrat, kucí. Tak. Stavíš to? Stavíš to. Jo. Teď to necháme být. Půjdeme sem a no jo, jenomže... My jsme docela rozmacení, no tak nic, tak počkáme. Vylečíme to. Žádný stres. Přihodíme pár dropů, máme Gabe'a zpátky. To je v pohodě. Co vylepšování? Tady mi jde nějaká, jo, tady mi jde toto, pojďte sem. Kdyby náhodou se to tady zase nějak podělalo, tak si vezmeme Assault Mariny. Tak si vezmeme Assault Mariny, můžeme dát... Jo, jednička. Doplňovat stavy, nejsou suroviny nebo co? Nebo zase nemáme tolik mrtvol. Jo, my máme hodně Dreadnoughtu, no. Já potřebuji vzít, mám toho svého. Tady. Pojď mi prosím tě vyléčit Dreadnoughty, pojď mi vyléčit ideálně jako úplně všecko, co půjde, jo? Děkuji. Tak, co tady ještě můžeme vylepšovat? A, elektromeče místo rotomečů, jasně. Elektromeče jsou cool. Tady na nás utočí další parta, to je v pohodě. Půjdeme na ten vedlejší quest. Já si myslím, že jo. Zlikvidujeme tady tenhle ten střed, vrátíme se zpátky a protlačíme to... jakoby hlavní cestou zase. Jo, budeme úplně v pohodě. Jo, můžete... To je super. Ty vůbec nechytaj, kucí. Se vůbec nechytají, dobře, tak možná trošku, jo. Ještě je zastavit. Ale nekecej, kurňa. Můžete tam pomoct. Vyhráváme nebo prohráváme, kruci? A, asi vyhráváme. Tak. Taktický ústup. Taktický ústup, tady to jsme nějak zvládli, ty to pojď vylečit. Jo, tyhle jste v pohodě. Tak, jednička. Ty jsi tady. Kde je ten Dreadnought? Tady je. Jsi zde, prosím tě, vylež mi toho Dreadnoughta, ať nám jako jen tak neumře. Víš co? Ty se zastavit, tě může vylečit. Super. Naházíme si nějaké dropy. Dreadnoughtu máme dost. Co takhle nějaké obyčejné taktické mariňáky a... Jakože... Já v pohodě, mrkejte na to. No, úplně v pohodě by to nebylo. Ve chvilku by nás sejmuli. Nice. A naši to vydrželi. Tak, jednička. Dem. Počkej, ty jsi taky jednička? Ty nejsi jednička, od jednička, pojď sem. Ty totiž ještě musíš vzít a udělat stanici tady. Tak. Vy jste jednička.
Jednička na trhu, pojďte kucí. Tady si uděláme zkratku. Hodíme si nějaké další dropy, tady nikdo není. Ty dropy jsou strašně super, mě to tak baví. S těma dropama. Tak, zbavíme se tady tohohle z toho, vrátíme se domů, sebereme jednotky a popušujeme hlavní vlnou. Tak, už mají elektromeče, to je plně něco jiného teď. Hello, útok ze zadu. Dost tady trpíme, no, na tohle. Dobrý. Pojďte sem. Tak, tady jsme to krásně vymysleli, teďko pobereme ten zbytek. Máme vám plazmagany. Elektromeče, rotomeče, podobné další srandy. Dáme si nějaké další dropy, to můžeme ty tanky vzít možná. Hele, vezmeme těch pár tanků, proč ne? Ty tanky můžou být dobré. Oni mají velký dostřel minimálně, když už nic. Tak. Kontrol 1. Ty krásu, vy jste fakt dostali docela přes držku, co? No, a jdem. Tady si, wow, ty jsi fakt pomalej. Imperial Knight. Vezmeme tady tuhle partu. Máme všecko. Já tady mám tohle. Aha, tebe nechci brát. Prosím, jestli tady udělám jedny zase ty taktické, kdyby náhodou zase, jo. Víte co, náhoda je blbec. Jo, ale toho Imperial Knighta nebudu moc asi často používat, protože prostě je pomalé jak lepra, to je hnus. Jo. I ti dreadnoughti jsou jako mrštné mrchy. A on ani nemá úplně jako největší dostřel, kdyby měl aspoň velký dostřel. Kdyby měl aspoň... To můžeme skočit pro další suroviny, ale to kašlem. Jdeme sem. Jdeme sem, máme nějaké dropy, takže to tady nacpeme, ať se ty dropy nabíjejí znova. Dá se ten predator nějak vylepšit? Nedá. Okay. Tady jsou. Já mám rád ty plazmagany, nevím proč, prostě mám rád ty plazmagany. Hoď to tady. Jo, ta palebna sila je dobrá, no, ale tady chod už ne. Tohle jsme zlikvidovali fakt jako brutálně. Vezmu tady toho jednoho chlapíka sem. Zabereš nám to. A uděláme si final push. Máme všechno povylepšované, nebo ještě někde něco je? A ještě můžeme dreadnoughty vylepšit. Tak jo. Aha, ono to všechno chcíplo už, dobře. Bych strašně rád vzal tady tyhle dvě party těžkých a dal je sem. Protože oni nám to můžou kryt takhle jako krásně z boku. Tak, použijeme ten solar.
můžeme ten solár, tady můžeme dát toto. Wow. Dobře, jak to všechno tady vychcípalo? Nevím proč, ale všechno je to mrtvé. No, a teďko ten solár můžu ještě pohnout? Můžu. Ale je to už zbytečné. Ale to byla pohodička. Hlavně z toho... Modle mě nám to chtělo ukázat toho imperiálního knighta, protože ta jeho palevná síla je naprosto neskutečná. Ale ten dostřel je o ničom. Jako... Chápal bych to na ty gatlingy, ale třeba na ty rakety, podle mě, by měl mít ten dostřel větší. Nejsem úplně nějaký expert, jo, tady na tuhle tu techniku, ale myslím si, že by to mělo mít větší dostřel, než takový úplně kousíček. Zvlášť když Imperium má, že jo, ty kaťuše a... A co? Ještě jako není konec? Porazte obrance chrámu. Aha, to ještě není konec, dobře. To ještě není konec, jsem si myslel, že jo. Jsem byl naivní. Tak, jenže my tady máme vybudované zázemí. Nahodíme si nějaké další dropy. Protože můžeme. Tak, kde mám toho jednoho? Tak, pojďte sem. Povylečte to. My máme zraněné jenom dreadnoty, to je cajk naprosto. Hele, predator. Ještě možná toho predatora? Ne, toho nemáme zraněného, cajk. Tak, jedna plus tohle, taky kontrol jedna. Jedny tactical máme v tom. Jakože defenzivní. Bohužel jsem použil ten solar flare a možná jsem nemusel a ještě můžu ho nahozovat banner. Já úplně zapomínám, že to není jenom obyčejná ikonka. Že to actually něco dělá, jo. To se mi občas stane, no. Hromada surovin. Tady ani nemám, já jsem tady ani neudělal tu věžičku. Okay, tak nic. Dreadnoughti se léčí. To vylepšování, že budovy léčí jednotky, nebo teda, že pomalu léčí vozidla, taky asi není úplně špatné. Tak, jenom že mě právě přistal další tank. Přistalo mi další tady družstvo a teďko nabereme možná nějaké taktické mariňáky. I když ti dreadnoughti to tankujou pěkně. Přežili mi nějací taktičtí, ale taktičtí jsou všichni mrtví, tak možná ne. Možná nabereme dalšího dreadnota, když už. Jo, když už tak nabereme dalšího dreadnoughta, surovin na to máme dost. Jediné, co nás brzdí, tak je rychlost těch dropů. A to mám taky, myslím, povylepšované, že? Jo, tak to je fajn. Budeme využívat tady 100%, tady to máme. Proč ne, jako já si to klidně vylepším, ale... Tady žádné vylepšování není. Průzkum maky nebudeme používat zatím. Jdem? Asi jo. Tak vy zůstanete tady. A my jdeme dopředu. No. I ty tanky jsou krásně svížné. Tak jo. Za 30 vteřin máme nabitý ten solar. Což je paradička. Zase to tam můžeme nahodit. V případě neúspěchu, strašně rychle podle mě do toho. Dáme si dalšího dreadnota, protože mám rád. Potřebujeme nějakou frontline.
Kamy tady na tebe. Tak. Tak, hoď to tady. Já mám ty dreadnoty. Nice. To bylo nějaký rychlý, no to nevadí. Tohle to bylo nějaké rychlé na můj vkus. Nevím, přijdou mi mariňáci tady jako nejpropracovanější. Což je docela pochopitelné, ale buď neumím hrát třeba Eldary, ale tohle ta palebná síla mi přijde dost brutálnější, než mají Eldary. Výborně, tak nechte orky udělat špinavou práci, ne? Gorgots lives then. So all sides are poised to clash at once. And all of our battle strength is in play. I had this same feeling on the vault. As though we are being led like lambs to the slaughter. I share your unease. Acheron has been building warp energy steadily now. I thought it might soon return to the war, but it's too calm for that. We must proceed with care. I have confronted evil before, and I am wary of its deception. Jste si nevšimli toho obrovského démona pod nohama, nebo jste ho neviděli? Toho zná jenom Maka, proto zdrhla. To říkám furt. Tak jo. No, asi si můžeme začít i tu 15. Mekem na to. Nemám rád časové mise. Chytré, chytré. OK, dostaneme vlastního avatara? Jo. Ne, to je šílené dread, to není ono. No jo? Ne, tohle je Beauty Damurhau. Beauty the Morhau, ok, takže tohle si necháme, ale tím pádem už máme jednoho velkého robota a ty dready vyměníme za koho? Komando, to se mi úplně neto, meganubové jsou fajn. Ten magič je dobrý. A levný, takže my ho dostaneme brzo. Ok, vezmeme to takhle. A teďko. Meganuby si vylepšíme. Když budou chcípat, tak budou silnější. Pak tady máme to naše oblíbené vylepšeníčko na... To ne. Kde to sakra bylo?
Tohle, něco z toho. Ne, kouře od slonu, ne. Jo, v pravidelných intervalech házet bomby. A poslední věc, to nechci. To taky nechci. Co si dám jako poslední věc? Bombardování? Příležitost k přepadu. Nebo si vylepšíme. Vylepšíme si obič kmány. Je to základní jednotka, co když to na ní bude stát? Tak jo, jdeme na to. Big Beauty. Převalcujte nepřítele. Gorguts a jeho kmáni byli zahnáni do kouta inkvizitorovým bombardováním, ale nyní jsou zpět v plné parádě. Je konečně připraven zmocnit se Kainova kopií, ale v cestě mu stojí armáda krvavých havranů, Eldarů a sám Autarcha Kair. Už jsme těch avatarů porazili docela dost jako velkých. Byl to třetí nebo čtvrtý eldarský minimálně. Tak kdybychom byli součástí jakého toho wrestlingového zápasu, nebo já nevím. Tohle je velká kráska. Dobře. Ten post, tohle je ultimátní, to je, co to je. Ještě, že jsme si vylepšili kmány, musím říct, protože teďko... Tohle to je vák. Já bych si rád zapnul ty věže, víš co? Jo, on si to přitáhne. Aha. Tak tohle má, jako musím říct, že tohle z toho má ještě menší dostřel. On z toho má ještě menší dostřel, než... To má ještě menší dostřel než ten náš dreadnought. Wow, my jsme dostali hromadu grashlingu. Porazte krvavé havrany. Pře, a ty budeme bojovat proti havranům nebo proti eldarům? Já už bych jim nerad pouštěl žilou, oni ta kapitula přece jenom jako, by to nemusela přežít. Tak jo, jak to tady máme vymyšlenou tu naši mapu suprovou. My tady máme jenom jeden vchod. Hele, tak to je dobré, jestli tady máme jenom jeden vchod. Tak to je relativně cajk. Wow. Shift. Ty, shift. Shift. Vy. Shift. Kuna, kdo ještě?
Jste kontrol 1, pojďte sem všichni. Plus ty, jsi kontrol 1, plus ty, jsi kontrol 1, pojďte sem všichni, ty vám říkám, tak. Začněte se léčit, kucí, protože máte toho jako hromadu. A postupně budeme pracovat, wow. Tady máme hromadu šrotu, hromadu všeho, my máme všechno postavené. Já tak nerad mám rozestavenou základu, se v tý nikdy nevyzdám. Život válečnického tábora, no. Válečnický tábor je cajk. Co je tohle? Já mám ty já mám strašnou spoustu gryčlingů. Dáme si tady tohle, protože jednak to funguje jako ta. Ne, nemáme energy, ok, parada. Máme ale hromadu gryčlingů, jako to je pozitivní, si myslím. Mám také podezření, zhraničící skoro až s jistotou, že tady na nás jako někdo naběhne zase, jakož docela brutálním způsobem. A proč, nevím, proč si myslím, že budou na mě posílat vysadky. Jo, to mám také také podezření. V podstatě. Tak. Nabereme všechno, co jde, tady některý ten šrot nebudeme brát, protože my potom z něho budeme schopni udělat nějaké mašinky za levno, doufám. Hele, už na nás někdo zase tady nabíhá, nebo vy nabíháte i na sebe? Nevím, proč si myslím, že budu nabíhat jenom na mě, jako... Víš co, jo, jsem taky podezřívavý, tohle dělá co? Pěs způsobí škody... Jo, takže my neutečíme zblízka. Absorbuje projektily, průběžné škody. Jasně, ta pěst je dobrá docela. A my můžeme si léčit kolem té beauty? Tohle není špatné normálně. Tohle vypadá jako hodně fan, hodně srandy. No oni na nás naběhli tady mary... wow. Oni na nás naběhli jakože mariňáci a zase si navzájem netrháte nic, co? Cajk. Tak, postupička, já musím postupně povlepšovat všechny tady tyhle borce, co tady mám. Udělejte mi nějaké dready tady z těch velkých šutráků. Musíme povylepšovat tohle z toho. Je ta velká beauty je brutální. Hlavně to, že dokážeme léčit orky kolem ní je super, my na to totiž docela dost trpíme. Jo, tady můžeme obsadit nějaké kontrolní body, ale oni nám nebudou dávat žádné ty, žádné... suroviny, nevadí. Mám tady někde barák na vylepšování? Tady, jo, jsem ho viděl. Tak, pomalu, ale jistě. Zkuste se trošku vylečit. Tak, výborně. Tady celá ta naše parta je jako v cajku, jediný kdo není, tak je ten dread. To je protože tě vyrobili z toho šrotu, nebo jak to máš? Tak ty dostal štít. Paradička. Vy pojďte sem. A možná by to chtěl udělat nějaké jako obranné věci, ale wow. Tak, povylepšujeme něco. Tohle stejně nedohrajeme, jo? To je jako v cajku. Ale můžeme si to nachystat, můžeme si... Co to zase je? Tak, já chci vylepšit ekonomiku. Tohle je základ. Potřebujeme mít jak ty orky vymyšlet. Každopádně...
Nejdřív půjdeme na mariňáky, já s Eldarama jsme relativně v pohodě, si myslím. Že půjdeme zlikvidovat mariňáky. Tohle můžeme taky rozebrat, jo? OK. A zase to pomalé jak lepra. A můžeme dát tebe jako bose, pojď sem. Jsi nevzal širot, že? A tak. A oni fakt na sebe útočí. Jakože fakt, že jo, hej, oni se normálně řežou mezi sebou. Já bych zvolil taktický ústup, protože tady ten laser jako dává šílený damage. Doplňujte se u tého toho. Doplňujte se kolem toho dreadnoughta, to je super věc. To je super věc. Že se můžeme doplnit. A že ti orkové mají výhody. Jo, ty musíš ti to přivolat, já jsem to úplně zapomněl. Zapomínám, že musím přivolávat. Aha, ale my nemáme za stolik protitankových zbraní. My nemáme za stolik protitankových zbraní, to je problém docela. Takže zatím jsme nikdy nečelili tolika nepřátelským tankům, jo? Tohle je docela vtipné. Dreadnought není zase taky problém, ale tohle to už by mohlo být. Můžeme tam hodit tu pěst? Může. Ta pěst je super. Dobře, ale aha, ono to přitáhne i naše. To, tak to je vtipné, to jako je dobré. To je hodně vtipné. Buduj. Dobře, nám to vychcípalo, ale. Dost nám to vychcípalo a ne, že jako jenom... Ale to jsou většinou kmáni jsou mrtví, no. Jako ti základní. Já si potřebuji, já nemám suroviny, aha. Já nemám suroviny. Musím hlídat tu beauty, aby nestřílela prostě po nějakých lehkých cílech, to je úplně zbytečné od ní. Potřebuji ten tank sejmout. Hodíme tady ten šutrák. Tak je podezřený, že to tady brzo padne, jako. No. Co je tohle? Už mám vedlejší quest. A já potřebuju... Potřebuju nějaké raketáky.
Potřebuji ty... jo, dreda bychom taky mohli teoreticky si nějakého vyrobit. Ale to budeme dělat tady z těch velkých hromad. On se to vyplatí, to bychom měli mít levnější. Jdou tady na nás tyhle mrchy. Dobré, akorát jsme dostavili včas. Počkat, teď to snad po nás tady jdou. Tam potřebujeme stěžit celý ten šrot, ale zároveň potřebujeme... Zkuste další trošku zdrhnout, jako neumírat! Ne! Tak. Aha, vy prosím vás pojďte zpátky, to tady můžeme... Já mám normálně, aha. Chápu. Takže mě se to krásně tady... Jo, mě se to tady krásně... Úplně blbě. Mě se to tady krásně úplně blbě hodilo na teďku časový limit. Dobrá, no, ale já už vím, že nemám 20 minut, abych to tady mohl hrát, takže... Si to pauznu. Uložím. A uvidíme se u tohohle... úkolu, který prostě už vím, že nemám rád, protože 20 minut, časová mise. Kdybych to byl býval věděl, tak nezničím základnu mariňáků. Tak doverbuju orky do full stavu, naverbuju si armádu, nastakuju si to, natěžím si suroviny a pak se na to vrhnu, že jo. Hold, to je tak, když něco hrajete poprvé. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.